Tak najednou něco z praktických znalostí. Ukaž, jak umíš povlíkat polštář. Tak se snáš, taková velká holka neumí povlíknout polštář. Vy doma nemáte polštáře? Máme, ale máma je povlíká. A ty jsi nikdy neviděla, jak to dělá? Viděla. Tak po názorné ukázce najela po druhé. Musíš se snažit, musíš chytit ten roh. Jsem ti to ukazovala. Bouchla jsi se? Jo. Nešikovný maso musí pryč, tak dělej. Nemůžeš mi aspoň říkat. A mě. No, tak si to zase schrni, tak jak jsi to měla předtím. Co to je? Našlo to signál. Co? Našlo to signál. Nemusíš to otáčet. Takhle? No. Chytni ty rohy. Zvedni polštář za ty rohy. No. Co jsi zase dělala s tou židlí? Ty jsi koukala, jak jsi krásná. A jdeš ležovat nebo ne? Jdu. Tak pojď. Ale ještě tě kameru, jak to židli dává. Čau. Nazdar. Já zaspívám písničku. Zase? Jo. Jako každý rok? Jo. Čije, děvče, červené kace, bejte. Čije, děvče, to je děvče mý. A proč, a zač, a proč, a zač, a noč, která dobrou kašu vaří, která dobře hospodaří, která dobrou kašu vaří, to je děvče mý. A proč, a zač, a proč, a zač, a noč. Najela opět asistentu.
se už na toho lano letos došáhne, ale jistota je jistota. Nás mu poděkovala. Je pod tebou potok? No, aha. Žádný achio. Tady se chytí hůlky mojí, prosím tě. A zvedej. Zvedej. Ten kotel je zvedne už. Tam je potok pod tebou, tam nejeď. Jako to fakt klouže. Až vyšlapíme na kopec teda, tak si dáš znajlou. Jo? Jo. Pobížíte mi dlouhou krovi a něco o té šlapce. Prosím. Víš, co to je? Pokud vám to nerozbíjí, rád bych jí říkal, kým nemám, mladá dáma. Budeš ho chtít vyloupat? Víte, proč ty mladé dámy chtějí naše kluky? Na štěpení tuku. Myslíte, že nás... To máš smůlu, celý grep. A mizerii a ladovění. Celý grep jedině. Že štěpí tuky, ne? Musím znát váš charakter, když budete mluvit o něm. Já vám řeknu... Špatné smýšlení. Spousta špatného smýšlení téhle armádě. Jeho víc je kuližerskýho. Máte ještě ten trpený. Pojďte. No dá na horší časy. Tak kam jdeš? Já se jenom sněm. Jo, a pak? Půjdu na Sněžku. Na Sněžku ne, ale jenom se kouknout na ní, na bufík, jo? A kdy půjdeme na Sněžku? Na Sněžku, až budeš větší. Až jdu na kolik? Až nahodíš fyzičku. Nebude jim možná dneska? Dneska to nebude určitě. Tak kdy? Za 2 roky. Musíš denně ale ujet 15 km na kole.
To je hodně lemno. Dost. To je až kam. Nepadej. To je... Udolím šárky. Každý den. Tak na jelo co výlet? Dobrý. Těle, tak kurečové kapky. Nejsou tam. A jak to? A tady to a tady to. Jak se těšíš na cestu na zpátek? Jestli to bude z kopce, tak moc. Bude to z kopce. Tak se těším. Jenom se musíme dostat k rozhledu, tam je to po té rovince. Hele, vyplatilo se to jít na těch běžkách. Docela. My tě měli natočit tady u té lanovky. Co? Hulka, hulka! Koukám, že se nejlo co nejde. No. Najelo, pojď, ať na tebe nečekáme. Mami. A děj si, co chceš. Stejně si budeš dělat, co chceš. Najelino. Nekoukej se, kde co lítá, pojď. Najelo, hop, hop. Přeskoč to. Takhle nejhodnější. Ta trochu chrápe. No a proč máš 12? Za mamku! Jo, ty reží za mamku. Dobrý. Pěkný. Jed. Jedem, Najli. Dobrý. Mě to jelo děsně pomalu. Uděláš teď ti radost. Co? 34,2. Moje noha. Víš, jak se se dola vymázla. No, ale ty mě to tak půjde. Ještě. Posledně jede Martina. Budem. Jedu. To se nám ještě můžeš Zaber. Až na tu máme nohu. Najlo, přidej. Zaber. Najlo, zaber. Dobrý, pohoda. Do toho. No, jedu. Píchej, dobrý. Lepší než předtím, že? Vaši tam je ta kamera, je tvoje? Já tady. Dáš si taky čaj, Tome? Tak trošku. Jedu a hůlky, zapíchni! Pořádně! Tak, paráda! A když si předkloním, no to je ono, ještě víc zapíchni ještě. Ty hůlky! Ještě! Tak, a do vajíčka do konce, tak, šup, konec. 51,7. Můžeme, další! Tak, dobrý. Ahoj. Zabíjí lidí, polečení auto, panikaří, zrůstá, učíkají, volba, zrůželi do auta.
zůstal na chodníku. Co to jíš najlou? Udělali to během chvilky, jednu minutu jim to trvalo, než odjeli s celým bankomatelem. To bylo asi 500 000 korun. Ne, asi by se penězům lehce dostali. Tam to bylo asi hodně šikovný a vydali. Nelo běž ližovat. Budeš ližovat nebo už s náma nebudeš jezdit na hory? Budu ližovat a budu s váma jezdit na hory. I přesto, že jsme na tebe zlí, jak s námi řekla dneska? No, ale já mám strašně láskou díce. Tak to se budeš ještě napít. Já ti dám napít lahev z lahve vody a... To tam můžeš přijít v té kombinéze. Ale já mám si strašně láskou žíze teď. To ještě 3 minuty vydržíš. Když sebou víc mrskneš, o to druhý budeš pít. Nedojímej se. Ty se ze mě děláš srandu, já to vidím, jsem si tě přiblížila. Já jsem od ráda nic nepila. To není pravda, měla jsi kakao. Jo, a to je sladké, já teď chci něco... Tak se převleč a já ti dám dole vodu. A proč se mám převlít? Protože jdeš lyžovat. Budeš stekla? Ano. To je poslední pobyt s náma, že jo? Ne. Tak poslouchej. Já jsem myslela, že jdete do helpy, že děláte oběd. Budeme dělat oběd. A proč to by nic neřekli? My jsme ti říkali, pojď do chalupy. Hlavně, jak máme pomoci, tak Marti, jak ti to jde? To ty máš ty tváře jak malovaný, šleč. Pojď to ještě lejte. Ne, Lajlaj, ale na... To je to, jak svítí. Papa. Oi.